Už jsou tady jak natrení prvňáci a druháci. Je jich celkem 14, což je nejvíc vlastně, co tady v kategorii máme a jsme z toho nadšení. Takže půjde na pódium Adélka Pavlíčková, Markéta Žaloušková. Jmenuji se Adélka Pavlíčková a mám roku 7 a budu zpívat na Vánoskej věži. Na Vánoskej věži zlatá baně leží, zaspívaj kohoutku, máš i zlaté peří. Zaspívaj kohoutku, máš i zlaté peří. O jednej hodině kohoutek zaspívá, o druhé slavíček. Zachystal se Vojta Pavelka. Víš to papír, jo? A prosím, odkryj. Dobrý den, já jsem Markéta Žaloušková a mám 6 roků a posílám vám Vyletěla holubička. Vyletěla holubička, hoj, daj, daj. Vyletěla holubička, paladíja, Vánoského kostelíčka, hoj, daj, daj. Vyletěla hory doly, hoj, daj, daj. Vyletěla hory doly, paladíja, paladíja. Vyletěla sto doly, hoj, daj, daj. Sto doly do maštale, hoj, daj, daj. Ze sto doly do maštale, paladíja, paladíja. Musíme to víc na hlas, jo? Poslouchej. Vyletěla holubička, stopí si papírku a zkus první slovku jenom ještě jenom pořádně na hlas. Neboj se. Vyletěla holubička, hoj, daj, daj. Vyletěla holubička, paladíja, paladíja. Zálovského kostelíčka, hoj, daj, daj. Nachystala se Andrejka Zálešáková. Mám na papír. Já jsem Vojta Pavelka, mám 6 let a zaspívám vám na Vánoskej věži. Na Vánoskej věži zlatá baňa leží, zaspívaj kohoutku, máš mi zlaté peří. Zaspívaj kohoutku, máš mi zlaté peří. O jedné hodině kohoutek zaspíval, o druhé slavíček, ať se rozlehá. O druhé slavíček, až se a já mi sedm let a zaspívám vám Ztratila jsem větu šest. Ztratila jsem větu šest, kdo ho našel Matušek. Ty Matušku vrátně ho, nech nechodím bez něho. Ty Matušku vrátně ho, nech nechodím bez něho. Co to Ančo dělala, že světušek ztratila, dívala se z povratcov, lébo pošvaný chlapcov. Dívala se z povratcov, lébo pošvaný chlapcov. Nachystala se Barbora Kardinotová a Klárka mi počkej, až jdeme se jdou, to máš čas. Klárko, ještě tady v tom, tady. Ještě máš čas.
Pričaru ti
taky ukážu, co to je třeba. Ztratila jsem pětušek, jo, to to víc. Ztratila jsem pětušek, kdo ho našel, Matušek, ty Matušku vrať něho, nech nechodím bez něho. Ty Matušku vrať něho, nech nechodím bez něho. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Borák, mám 7 let a nechci mám na Vánovské věci. Na Vánovské věci zlatá baňa leží, zaspívaj kohůdku, chlapi zlaté peří, zaspívaj kohůdku, chlapi zlaté peří. Thank you.
zpívali jste parádně, ale vybrali jsme jenom některé. Takže porota se shodla na tom, že postupují Tomáš Bora, Kristýna Pindáková, Andrejka Zálešáková, Markéta Šalušková,